svatého. Pokoj Kristův, ať je vždycky s vámi. V noci zaznívalo všude na celém světě před čtením evangelia té radostné zvěsti. Zaznívalo: zvěstuji vám velikou radost, říkal Jáhen celebrantovi. Kristus vstal z mrtvých. My dnes oslavujeme vítězství Ježíše Krista nad smrtí. Kristovo z mrtvých vstání, největší svátek, slavnost liturgického roku. Také Ježíš byl nespravedlivě odsouzený a popravený. Ti, kteří o to usilovali, mohli mít pocit, že se ho zbavili. Mohli mít pocit, že Kristus ten boj prohrál. Ale Velikonoce nám říkají něco jiného. Velikonoce říkají, že Kristus přemohl smrt a zvítězil. Zvítězil nad svými nepřáteli i nad tím největším lidským nepřítelem, kterým je právě smrt. A my teď budeme v průběhu velikonoční doby, která potrvá až do seslání Ducha Svatého, poslouchat při bohoslužbách úryvky z evangelií o tom, jak se Ježíš setkává se svými apoštoly. S těmi, kterým se zjevuje po svém vzkříšení. A když to srovnáme s těmi románovými příběhy, tak nás možná může překvapit, komu se Ježíš zjevuje. My bychom mu právě v duchu toho, co jsem řekl na začátku, poradili možná něco jiného. My bychom mu poradili, aby se zjevil velekněze Kajfášovi, aby se zjevil Pilátovi, aby se zjevil těm vojákům, kteří ho tupili a mučili, a nebo aby se zjevil těm, kteří křičeli to ukřižuj, ukřižuj ho. Prostě aby po svém vzkříšení šokoval ty svoje nepřátele a dokázal jim opravdu to, že má navrch, že vyhrál, že je opravdu Božím synem. A napadá mě, kdyby byl přitom všem ještě vybaven nějakou rouškou, tak by je mohl i pořádně vyděsit. Ale Kristus nepotřebuje dokazovat někomu svoji přesilu, nepotřebuje děsit a nepotřebuje se mstít. On nepřichází jako mstitel, ale přichází jako vykupitel. Vzkříšení je vrcholem jeho vykupitelského díla. A tak se postupně jako vzkříšený dává poznat svým nejbližším. Tak, jak jsme to slyšeli v tom kázání apoštola Petra v prvním čtení ze Skutku apoštolů. Kde Petr říká: Bůh ho třetího dne vzkřísil a dal mu, aby se viditelně ukázal ne všemu lidu, ale těm, které Bůh předem vyvolil za svědky, totiž nám, kteří jsme s ním jedli a pili po jeho zmrtvých stání. A tak se Ježíš dává poznat svým nejbližším. Dává se poznat Marii Magdalské, dává se poznat Petrovi, Janovi, ostatním apoštolům, nakonec i tomu Tomášovi. A určitě se jako vzkříšený dává poznat a setkává se i se svou matkou, panou Marií, i když o tom písmo nehovoří. Rouška, která zakrývala Ježíšovu tvář, zůstává v hrobě a stává se symbolem vzkříšení. Postupně, ale po tom vzkříšení, při těch setkáních vzkříšeného s těmi, se kterými se chce setkat, mizí ještě rouška úplně jiná. Rouška nevěry, nepochopení,
a také strachu ze srdcí učedníků. Tak, jak je napsáno nebo zmíněno v tom závěru evangelního úryvku, ještě stále totiž nerozuměli písmu, že Ježíš musí vstát z mrtvých. Ale postupně jim to dochází. Postupně jim Ježíš otevírá srdce, odhaluje smysl písma a postupně se z těch ustrašených učedníků za zavřenými dveřmi večeřadla stávají skuteční apoštolové, kteří svědčí o Kristově zmrtvých vstání. A dnes, i po těch mnoha tisíci letech, si Ježíš za svědky svého zmrtvých vstání vybírá nás. Ano, Ježíšovo vzkříšení dnes není tou nejdůležitější zprávou, kterou by se lidé zabývali. Určitě ne všichni, možná většina lidí dnes řeší věci úplně jiné. Třeba to, jak dlouho ty roušky ještě budeme nosit. Mělo by nás ale více trápit to, že to naše srdce je zakryto v té roušce nevěry, nepochopení, strachu. Tak, jak tomu bylo zpočátku i u Ježíšových učedníků. Nestačí jenom konstatovat, že hrob je prázdný, ale je potřeba se setkat se vzkříšeným Kristem. Naše víra, naše křesťanství stojí na setkání s Kristem. A pokud se s Kristem setkáme, tak z nás Ježíš učiní nebo činí své svědky. A proto dnes, milí bratři a sestry, můžeme prosit vzkříšeného Krista: Pane, přijď k nám i přes zavřené dveře našich domovů a našich srdcí. Vzkříšený Kriste, přijď k nám přes všechny roušky, ve kterých se možná někdy i rádi skrýváme. Přijď k nám, abychom v tomto světě byli svědky tvého vzkříšení a tvé lásky k člověku. Amen. Plní velikonoční radosti klademe před tebe, Bože, tyto dary a prosíme, osvěti je, abychom měli účast na oběti, kterou se tvá církev obnovuje a posiluje. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Máme jen Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní o Velikonoc. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus. On je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa. Svou smrtí naši smrt přemohl a svým vzkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Učedníkům a řekl:
vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hřích. Toto je smlouva nová a věčná, dokonejte na mou památku. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránku. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Velikonočními svátostmi dal Bože svému lidu nový život. Zůstávej s námi a nikdy nás neopouštěj a doveď nás ke slávě vzkříšení. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Otče biskupe, jménem naší farnosti a určitě i všech, kteří jsou dnes s námi spojeni skrze webové stránky, vám chceme také popřát radostné a požehnané Velikonoce, Boží milost do další služby, protože jste si připomínal 30. výročí biskupského svěcení a také přímluvu Panny Marie. Takže radostné a požehnané Velikonoce. Díky. No. Radostné svátky přeji i já všem divákům a posluchačům a ať naše srdce jsou naplněna radostí, která nezná mezí. Ano, Kristus vstal z mrtvých. Aleluja. Nejdůstojnější otec František Václav z milosti Boží a apoštolského stolce, biskup ostravsko-opavské diecéze, udělí jménem římského velekněze požehnání s plnomocnými odpustky všem zde přítomným, kteří konají pokání, vyznali své hříchy a byli u svatého přijímání nebo alespoň v touze přijali Krista do svých srdcí. Pamatujme v modlitbách na našeho papeže Františka, na našeho biskupa Františka Václava a na celou svatou církev a snažte se žít svatým životem v jejím plném společenství. Pán s vámi. I s tebou. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Na přímluvu svatých apoštolů Petra a Pavla požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Haleluja.